Tak uslyšíme všichni. Sám dozvěděl. Včilňa, dobře počúvajte. Na má slova pozor dajte. Pochválen Bůh mezi nama. Tož začneme od Adama. Kdyby Evu had nesvédl, Adam by jablko nejedl ze stromu zakázaného vprostřed rája rosteného. Když jak had sám ďábel byl, Evu lehko ošidil. Hospodin se rozlobil, z rája oba vyhodil. Včil už ale začínáme. O pozhovění vás žádáme, když to nebude akorát takové, jak račte si přát. Šel je sám, šel do ráje, Adam s Haním pokleká je, Adam s Haním pokleká je. Byl pán Bůh Adamovi, než je strom, podívajte, jenom jete, vynechajte, jenom jete, vynechajte. Ten, co stojí prostřed rája, modrým píkem prokletává, modrým píkem.
slzavém údolí žili, naši praotcové milí. Přešli léta, staletí, žili v hříchu prokletí. Čekali na spasitele Boha Syna v lidském těle, kterého příchod Hospodin jim Božím slovem přislíbil. A i proroci prorokovali, jeho příchod zvěstovali, že brzo přijde Mesiáš, pravil prorok Izajáš. Až za císaře Augusta se splní v hrůcí tužby naše, v Betlémě městě Judově dá Panna lidstvu Mesiáše. Dva půdníci, muž a žena, přicházejí do Betléma. Moji milí, rozmilí, tuším, že jich poznáváte, Josefa a Marii. Hledáme si místa, celé město jsme zběhali, nocleha jsme nedostali. Ach, kam smutní půjdem, kde nocovat budem. Josefe, jdi a ještě hledaj někde místo v městě, kde by jsme jen byli, před větrem sa skryli. Josefe, jdi a ještě hledaj někde místo v městě, kde by jsme jen byli, před větrem sa Kristus. Moji milí, rozmilí, lesti jste při dobrém zdraví, nesu vám radostné noviny. Krista Pána narození, betlémských pastýřů památka. Chci vám tu povědět zkrátka všecko, co oni činili a jak veselí přitom byli. Prosím vás o dovolení, aby vám tu předvést směli chlapci ještě neučení, co se kdysi přihodilo v Betlémě a i v Salaši, když pásli ovce Valaši. Vyrhaně včil otvíráme. Pastýřskou hru začínáme! Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis O, daj Bůh štěstí, milí pánové, co nám to tak předalebně zpívá? Jsou to študenti a nebo ptáčkové? Kde jsem to já nebohý zošel, že se zmerkovat nemožu? Nevím, věru, co vám činiti, musím převelice volat. Volal bych aj na svého bratra Štafu, jenom kdyby se nechtěl ozvat, ale nebudu se déle meškati a budu probírovati. Burdy, burdy, bratře Štafo, zanech tam Kubovi stádo. Pro boha, co mě voláš?
však jsou ve velikém strachu. V jakém strachu? Či ti někdo kjem vyprál, nebo vlk ovce rozehnal? Žádný, jak jem nevyprál. Ale vlk ovce rozehnal. Za ně baránka bystrému. Aj ovcu kudlatu. A proto si všel zaspívám tuhletu. Ovce moje ovce, nech vás pase kdo chce. Ovce moje ovce, nech vás pase kdo chce. Koleda hej, koleda hej, já vás pás nebudu, radši na zboj půjdu. Já vás pás nebudu, radši na zboj půjdu. Koleda hej, koleda hej. No, tak to tě pověší a přímo na úřad. Hádám, na obecní při stolici? Ne, na vysokou šibenici. To ti teda pěkně poděkuju a radši tobě podaru. A kde jsi nechal štafokubu, bratra svého? Však sady si za ňu vlékl a pec jsem chrbl ze síra. Tak běhne za ním, nemeškaj se. Jak se budeš déle meškatí, tuto palicu za uši ti budu mastit. To já teda za ním půjdu. Dlouho se meškat nebudu. Burdi, burdi! Bratře Kubo! Zanech tam starému stádu! Hej! Já jsem ten Bačko Kuba z Rybavskej Soboty. Nenaučil jsem se pořádnej roboty. Pníčky, pníčky přeskakovatí a švarné děvčátka milovatí. Dzinaj, dzinaj! Na jedné dzedzině dobré pálené maju. Za štyrák celou holběnku daju. Jak jsem si jeden raz upíl, tak jsem se na čisto opíl. Oj, bratrové milí, když jsme se tak zešli, to si sobě posídajme, ale se sírem pojídajme. Tu ho máš. Tož daj ho, daj. Jez ho, jez. Tu ho máš. Daj ho, daj. Jez ho, jez. Na co nám to ten starý brojí, snad nám tam barany dojí. Na co nám to ten starý brojí, snad nám tam barany dojí. Na co nám to ten starý brojí, on nám tam ty barany snad opravdu dojí. Co vy tady žerete, slopete, na mě starého grýca ani trochu nepamatujete. Já jsem chodil po horách, aj po dolách, po betlémských pádolách. 300 párů gabanžáru jsem zedrál a žádnou službu jsem nedostal. To vám pravím první raz, druhý raz, třetí raz. Podaj by hrovu nedil do vás. Pojď si s náma, starý, sedni. Podle Kuby, bratra tvého, pojídaj s náma chleba obecného, 4 rozy na vrazu peženého a 4 rozy na slunku smaženého. Tož, daj ho, daj. Však jez ho, jez. Jak si ho na munušu vysušil, až jsem si všechny kelce vykrušil. A víš ty, Fedorku, co? Co? Mám já tu sebou sklenku pálenky, co jsem vyfechtoval oděné panenky. Budem už spolem píti a slopati, ve zdraví k dobrému žívati. Vša už to bude, Fedorku. Vša už to bude takovou. Já už tobě, starý grýc. Uhryš mě u hrbu jitrnic. A co ty, starý, tolik piješ? Co ty na mě trumbíruješ? Ne pro grýca slivovica, pro něho dobrá kyselica. Až bych u tobě vypídal, to ju radši Fedorkovi obětuju. A já ti za to pěkně poděkuju. Slopenská, loňská, letos nic, že? Hoj, bratrové milí, když jsme se najedli, napili božího šňupáčku, našňupali planých hrušek, našksupali
Až si sobě poléhajme, zlatým křížem přežehnajme. Však už jsme 3 dny a 3 noci nespali. A všechny sny jsme v sobě zamordovali. Ahu! Fedorče! Ahu! Čuj! Počuj! Co to tolik nad náma kráká? Hledí ty vrcho stará, ty to jenom kohout na smetisku zpívá. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Pastýři, vstávajte, svým stádům dávajte, zvěstuju vám veselé, že se zrodil Bůh v těle. V těle? Ale nevesele! Co ty, Kubo, dlouho spíš? Anděl křičí, parán brčí, tož neslyšíš? Vstávaj, že ty, Fedor, pomířím tě. Napnem tě, kýjom, obudím tě. Daj mě starý pokoj, však dříve se mi nedávno jsem vyšel za ovcami. Is Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Kubo? Kubo? Čuješ, že ty, Kubo? Tož trcni tam štafu v bok, až se převalí na nový skok. Než se mu spelecha hýbá, tož vrští se mu, jak ta ryba. Který šlapťa starý bere, když ti se vlk na ovce dere, či naša koliba hoří, nebo medveď capy moří. Ani nemoří, ani nehoří. Čuju já hlas aniela, proto já budím těba. Co si sa ti ve snách zdálo, že z nebe na tě volalo? Uši ti koza zavřeštěla a ty smyslel, že to hlas aniela. Eho, však má hada fincu pod svou starou baranicu. Jazyk se mu bude třepet 5. přes 9. plete. Přísahám, neplete, brachu. Já se celý času od strachu drkotaju, moje zuby, jak by měly vyletět z huby. Ščica za mě na hlavě ježí. Musí koža po mně běží. Slyšte, slyšte, pastuško. Štafo, ty Fedor! Co na nás voláš? Spátí nám dáči, Fedor! Co brdo spíte a neslyšíte volání? Andělů množství, nebe se tu spouští nad námi. Nech je to jak chce, zajímají ovce a žeň domů by se zebrali a nešmakovali někomu. Pobuď chasu, než se si spěšně k Sarašu běží. Já se bojím, co tva, že stojím od strachu. Běhaj a střílaj a nepřestávaj dát prachu. Ale jak se osmělím,
Tož na to střelím z pluháku. Pastuškové, noviny nové počúvajte. Je krátká cesta, jen vy do města spěchajte. Bratové, skákajte, svým zbrňánca mějte. Vidím já cosi bílého, nedaleko nás vlídného. Optaj sa, na koho to volá? Na vás. Na nás? A co nám zvěstuješ? Pohni, Fedorku, ty dobře latině nerozumíš. Mluv ty, starý Gríc, ty dobře latině rozumíš. Já, starý Gríc, já latině, jak sa patří, rozumím. Když jsem podle školy stádo ovcí honíval, vždycky jsem obecenu počúval. Adam bere cibulu, dává Evě. Vikes, reverendum šmakundus a pes komandíre. Pastýři, nemeškajte, do Betléma pospíchajte. Čujte, bratrové, co nám ten aniel praví. A co? Že máme jít do Betléma. Možná půjde, třeba nám tam nachystali pastýřskou muziku. Pastý ovce Valaši, při betlémském salaši. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Aniel se jim ukázal, to Betléma jim kázal. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Měšte, měšte, postřište, Ježíška tam najdete. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. On tam leží v jesličkách, ominutý v tajčičkách. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Maria ho kolíbá, svatý Josef mu zpívá. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. Ven Fedorku, ven Dudy, budem veselí všudy. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. A tyž na poskřípice, hraj, co můžeš nejvíce. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. A ty kubové trubu, nadúvaj sobě hubu. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. A ty starý píšťáku, zapískaj tam děťáku. Hajdom, hajdom, tydlidom, hajdom, hajdom, tydlidom. V tom děťátku malému, právě narozenému. A když my do toho Betléma půjdem, co by tomu Ježíškovi podaruje? Já mu dám jablíčko, jak svoje srdéčko. A já mu podaruju a oferuju hrneček másla, hrneček medu, aby měl Ježíšek na kašičku. Já mu podaruju a oferuju takého barana, že ho nesí od večera do rána. A k tomu ještě celou hrudku sýra. Kdy ho dobře vychovala, jeho matka byla. Sláva budiš Bohu velikému, pokoj lidu všemu pokornému, neb se narodil spasitel, všeho světa vykupitel. Sláva budiš Bohu všemu pokornému, neb se narodil spasitel, všeho světa vykupitel. Děťa, máme hledat starého po všech kutoch čertoch zalezlého. Starý na ofěru. Co je tam? Bůh. Bůh? Pavěru není. Pavěru je. Tak se jdu podívat. Lezu jako malý pastoušek. Starý, proč nezděláš baranicu? A nevím před kým. Před malým dečátkem, Kristem Jezulátkem. Starý, pokloň se. A nevím jak. Patoš! Tak! Tady jsem se sad na můžiči poklonil, až jsem si kus hrba odlomil. Ježíšku malučký, na chudej peřince ležíš. Já, starý Gríc, já bych ti rád něco podaroval, ofěroval.
No, na mou milou dušu nemám fakt vůbec nic. Mám tady jenom jeden krpec nový, co jsem vzal tady Kubovi. Ale když budeš štít, můžeš náma na salaši, tam budeš mě círal dosti a i žinčice do sytosti. Oj, bratrové milí, vy jste Ježíškovi svoje dary ofěrovali. Což mu pěkně zaspívají na veselou písničku veselné. Přibetle mě při salaši, tam sa ovce dobře pásly. Požeňme tam, bratrové, na ostruží zelené. Ovce sa dám budou pásti, my si možem oheň klásti. Na oheň si naložím a obuškem zatočím. Kuku, kuku, je nám zima, dobrá by byla peřina. Aj ten kožuch balaští, bačkory aj podvázky. Bačkory sa roztrhali, podvázky sa rozsmíkali. A já nemám a ty tež, otaj sa co má Mikeš. Mikeš praví, že má jehně, nech Maruška proň zaběhne. Ať zavolá Marušku, dáme zde pár tvárušku. A já mu dám půl sírečka a jsme tady do hornečka. Velikánskou klobásu, to se třikrát opášu. A když jsme vám, milí páni, zahráli a zaspívali, tož bychom vás moc prosili, kdybyste nám něco dali. Mně, Fedorko. Mně, Jafu. Mně, Kubovi. A přirazí to Legrícovi. Marikuš. Když už, tož už. Vinšujem vám štěstí, zdraví, boží požehnání a po smrti království nebeské. Tož také já vám vinšuju šťastné a veselé svátky. A když vám bude zima, tak si dávajte do kamen kvátky. Vinšujem vám, vinšujem a vinšovat nepřestanem, dokud nepřestanem, dokud nepřestanem. Pásli ovce váši, přibetlenské záleží. Grunt našeho vykoupení. Kdo tento grunt zavrhuje, ten spasení nemiluje. Na svět přichází Syn Boží, poklad nebeského zboží. Přichází do slzavého údolí hříchu plného. Milost, kterou jsme ztratili, když v Adamu jsme zřešili, včil se nám navracá zpět na tento pozemský svět. Přišel se
řekla proto rodiče, rodiče, dajte, nic mi vám neleškají. Však já z vozem nejdu, suchou řepu neberu, co mě dáte, to vezmu. Třeba starou krávu vezmu na káru. Třeba malý rohlíček, mám pro něho pytlíček. Třeba malou bělku, mám pro ní kabelku. Třeba sputnu koláčů, však já igrom dovleču. Třeba pece chleba, však mě otřeba. Dáte-li mě tele, strčím do kabele. Dáte-li mě hus, ukrojím si kus. Dáte-li nám prase, přijdem zítra zase. Ležíš tady v jesličkách, v roztrhaných plenčičkách. Můky, krupice nemáme, z čeho kašu uvaříme? Ani mléka čerstvého právě nadojeného. Nestaraj se, má panenko, o to své malé děťátko. Neopustí ho Bůh milý, nade všecko spravedlivý. Je to jeho boží syn, který lidstvo zbaví vin. Však tu ještě v rendlíčku, kaše zbylo trošičku. Ohřej tedy zbytek kaše, nech se nají dítě naše. Pozor daj, ať kašičku nepřipálíš v rendlíčku. Potom by mu nechutnala, co bych já mu smutná dala. Včil už ale pěstoun Josef na oheň si dřeva dones. Než ohřeješ kašičku, zaspívá mu pěsničku. Ať neplače, nenaříká malé robátko.
kolébaj si ho sama, však si jeho máma. Neodmluvaj a kolébaj, to je zulátko. A jej dádej, synu můj, a jej dádej, synu můj, svatý Josef pěstun tvůj, svatý Josef pěstun tvůj. A jej dádej, synu můj, vám šťastné a veselé svátky narození Krista Pána. Abyste se s tím novonarozeným Ježíškem radovali a po smrti do nebe dostali. Amen. Hola, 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 už nám nastala koleda. S radostí a veselostí půjdeme po celé vsi. Když nám budete dávati, budem vám vypravovati. O Ježíšku v Betlémě, však tam odtaď jdeme. Koleda, koleda, Štěpáne, co to nechceš ve žbáně? Štěpáne, Štěpáne, tabáček nemáme, daj patáček na tabáček, spolu vyšlupáme. Ej, ho, kasa naša, běží ze salaša, obuškama plskají, jakou si radost mají. Dočkali Krista Pána na přes rok. Abyste měli pohanky pohambáky a žita od štíta do štíta a rži ode zdi ke zdi, zemňáku plné sklepy. Sto popovsa do stodoly a sto rýnský do nové trubly. Do chléva je pěkná telátka, do kolébky dvě šumné děťátka. Aby vám nikdy neubilo chléba a po smrti šup do neba. Bože, čím dál hůře, co já dělat mám? Já nebo žák, promývala, pozůstal jsem sám. Kuba Jura, pryč odešli, Vávra s Ondru, za ně myšli.
žádného nemám. Kdyby blížej přisalaší, tento Betlém zdám, také bych já promývala, doma neostal. Běžala bych tam bez pobídky, pozdravil bych pána hezky, on by se zasmál. Skoča bych já si zaspíval o starosvětsku, nestaral bych se já ještě o píseň hezku. Ale chromívala duši, ostatí já doma musí tlačit jí desku. Čekať budu, až dom přijdu, moji Valaši. Hned se zeptám, jak bylo tam, snad nějak potěší. Budu pískat, budu výskat, jak starého luby přískat. Bude mě lepší. Krále, jdu k Betlem, klaňat se Ježíšku malé. Veliká jich hvězda vede, na cestu jim svítí z nebe. Herodes, král, z okna hledí, velice se temu diví. Ptá se králu, odkáď jedu, že kadidlo mirhu vezu. Zdaleka je cesta naša, do Betléma, do Saleše. Jdem se klaňat malému králi v chlévě zrozeném. Však to všechno uvidíte a také aj uslyšíte. Šel jistěnek, šel do lesa, uviděl tam Herodesa. Herodes byl ukrutný, strčil Janka do putny. Herodes král na papuč hrál, Herodeska plakala, Herodes se smál. Král Šalamún jede, drahé koření veze, mám mu v uchu a cvrčka na břuchu.
Mnoho vážení páni, nemějte nám za zlé, že jsme do vašeho příbytku vstoupili. Z naší vůle se tak nestalo, ale viděli jsme hvězdu, která nás vedla až do Jeruzaléma. Já se vám tu první představuju. Já se Kašpar král jmenuji. Já Melichar, král a žádný jiný, od konce Cecílie, Arábie spanilé přichází. Tam jsem viděl, jak se mu pasuchové klaněli, sýr a máslo jemu ofirovali. Proto aj my se ti novorozený králi klaňáme, zlaté, kadidlo a mirhu ti obětujeme. Já Baltazar, král muženické země, tobě ofiruju a obětuju mirhu. To na znamení tvého přelažkolého umíčku. Aleluja, aleluja, aleluja. My tře krále jdeme k vám, štěstí, zdraví, vinčujem vám. Štěstí, zdraví, dlouhá léta, my jsme k vám přišli zdaleka. Zdaleka je cesta naše, do Betléma mysl naše, do Betléma pospícháme, ještě málo darů máme. Herodes král hledí z okna, vidí tři krále zdaleka, táže se i kdeže jedu, že kadidlo mirhu vezu. Co ty černý na tom vzadu? Nevystrkuj na nás bradu. A já nejsi žádný černý, já jsem slunce opálený. Kdybys na slunce nechodil, nebyl bys se zapálený. Slunce dá kamení od Kristova narození. Hospodinko, daj korunku Ježíškovi na peřinku. A ty, hospodařu ducha, Ježíškovi na povijak. Postávajte s Kristem Pánem až na věky věku. Amen. A já černý vystupuju a nový rok vám vinčuju. A my všetci vystupujem a nový rok vám vinčujem. Pán Bůh zaplať za ty dary, co jste nám třem králom dali. S Pánem Bohem ostávajte, na tři krále vzpomínajte. Nejmilejší zhromáždění, prosím vás o odpuštění, lesti jsme kde pochybili v tomto našem představení. Však jsme se všetci činili, abyste spokojení byli. A snad se nám aj podařilo toto Bohu milé dílo. Ještě než se rozejdeme, štěstí zdraví vinšujeme. Z velikánskej husy krk a po smrti do nebe škrt. Oh,
Dobrý večer. Je mě slyšet. Tak já bych vám chtěl moc poděkovat za vaši přízeň, že jste tady za námi přišli a byli tady s námi ještě jedenkrát Ježíši poděkovali za to, že přišel mezi nás a děkujeme za to, že děkuji hlavně svým spoluhráčům, děkuji velké újezdské škole, doplněná o slopenské hlasy, děkuji svým spoluhráčům, že jsem si s něma zase mohl zahrát s chutí, děkuji všem koledníkům, že to tak bravurně zvládli, Josefovi, Marii, prostě všem, také děkuji všem, kteří nejsou vidět na scéně, ale kteří nacvičovali s dětmi a kteří postavili tuto scénu. Myslím si, že zmíním stolářskou dílnu Váňa Slopné, kteří s tím kluci si s tím opravdu pohráli, takže děkuji moc. Třebechovický pohyblivý Betlém jel v roku 1967 do Montrealu na světovou výstavu a tenkrát byl pojištěn na 10 milionů korun československých. Já, když jsem se ptal našeho principála Pavla Pechance, který se vyzná trochu v pojištění, nakolik by pojistil náš ansábl, náš živý Betlém, tak řekl: Pavle, to je nevyčíslitelné. To, žádná pojišťovna by nás nepojistila. Takže děkujeme vám, že jsme tady s vámi mohli pobít. Jestli chcete vzadu u obecního úřadu ještě něco k teplého, určitě nám s tím pojďte pomoci, je tam něco k zahřátí. Nemusíte odcházet, ještě si s námi můžete zaspívat nějakou koledu. A jestli by vám poprosit, tady vepředu bude klobouk, kdyby se vám zdálo, že to bylo fakt dobré, tak nám tam něco přispějte. Děkujeme moc.